Na rozdíl od ostatních lišek, které se potulují hvozdy Jižní Ionie, cítila Ahri vždy zvláštní spojení s okolním magickým světem. Spojení, jemuž však stále něco chybělo. Hluboko uvnitř cítila, že se narodila do špatného těla a snila o tom, že se jednoho dne stane člověkem. Její touha se zdála být nesplnitelnou, dokud se jednou neocitla na místě, kde nedávno lidé svedli zuřivou bitvu. Byl to děsivý pohled, kam až oko dohlédlo, leželi mrtví, zranění a umírající vojáci. K jednomu z nich jí to neodolatelně přitahovalo, k muži o dlouhém ruchu, obklopenému slábnoucím magickým polem. Život z něj rychle vyprchával. Přiblížila se k němu. Něco v ní se probudilo a přinutilo jí to natáhnout se k němu, dotknout se jej. Jeho životní síla se magicky přelila přímo do ní. Celou jí zaplavil opojný, neodolatelný pocit. Když opět nabyla vědomí, s potěšením zjistila, že se změnila. Hladká bílá srst jí zmizela a tělo měla dlouhé a štíhlé, jako u lidí, kteří leželi všude okolo. Přestože měla nyní lidskou podobu, uvědomovala si, že přeměna ještě neproběhla úplně. Díky své prohnanosti se však dokázala snadno přizpůsobit lidským zvyklostem a svou nebývalou krásou očarovávala srdce nic netušících mužů. Jakmile propadly jejímu kouzlu, vysála z nich životní sílu. Tím, že požírala jejich touhy, se postupně blížila k naplnění svého snu. Ale čím víc životů ukončila, tím silněji se v ní probouzel podivný pocit lítosti. Začala pochybovat o správnosti činů, jež by jí v lidští podobě nějak netrápily. Došlo jí, že společně s lidskou duší si vytvořila i lidskou morálku, jejíž síle nedokáže vzdorovat. Ve snaze najít řešení se Ahri vydala do válečného institutu, domovu nejnadanějších mágů Runeterry. Ti jí nabídli možnost, jak se stát kompletním člověkem, aniž by musela dál ubližovat ostatním. Vstoupit do služeb Ligy legend. Milosrdenství je přepich, který si mohou dovolit jen lidé. A je to zároveň i jejich zodpovědnost. Ahri.